Juro, dej mu! Nemazli se s ním! Češ, Pepino, kde máš to, to bude ten hukot. Mě už to hučí teď, ještě jsem to nenastartoval. Dám teda křídla, jestli se mi nezapomněl. Dám křídla. Tady taky bylo. Jakože jdeš, jo, bez křídel. A tak nech pojíždět se. Ale na druhou stranu s křídlama umí lítat každý debil. Bez křídel teprve se pozná pilot. Však Jura si bral dovolenou. Dneska budeme dělat dlouhý plek. Máme křídlo! Tak už jsme byli tak vysoko, že Jurovi říkám doleva a on letí dolů. Já už jsem neviděl. My máme vlekař, co tahá vlečnou, a pak je vlekařový oči, to je Jura, jo? Nebo každý kdokoliv. Řídí trojí na výbu, jo? A jo, vy jste ten trojjediný, jo? Pomalu doleva. No. Až budeš doleva. U těch ořechů, tak začni točit. Kdy já ti řeknu, pchum, jsem tam byl. A Jura bez jakýhokoliv mazlení mizí ve vzduchu. Juro, ty kamikadze! Dám to. Teď si vypínač. Expo. A teď zkusím Juro proti větru a klapky dát, jo? Klapky. Klapky nešly. Klap? To jsme neviděli. Dá se klapky a můžeme dát spát. Ty dáš malý plyn, jo? Start, kontakt. Jo, ty vole. Už to ještě. Jo. No to má pichy. Taky. A nepíská. No nevím, jak by si to no, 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 tak, no, to je to. Tak zkus, jestli to lítá tak, jak to lítá. Jaro, mám to? Chcete? Nepíská, no. Mám to vytáhnout ještě, nebo co? Ne, to by asi neutáhlo. To bylo jenom tak, jenom jako, zalíte si s tím, jestli to je zhruba, podle mě to bude stejný, akorát to dne nebude zatěžovat tak to bude. Pojďme na kafe nejdřív a pak pojďme vidět, co chceme. No, ta desítka byla asi moc. A už hraje taky. Dobře, jak děláš. A, jasně. Přes, vole, když nejdem, vole, to ostatné. Když
jsem asi pamatuje. Jo, dáme kafe, domluvíme se. To bych chtělo zkusit, při kolika ono takhle píská, jestli to není, jo? A jo, ty vole. Ty to jsou rukavice. Moje. To je nový let. Myslíš na zádech, jo, střemno? No, musíš na zádech, rovna. No, ale jde to. Já bych tuto viděl takovou přijatelnější, tady tu. Že? 9 na 4,5, pamatuj. Jo, jak to s tím začalo, mám za těma autama. Byl bude 2 metry, že? Auta ti rozbijou rovný růst, jako. No. Panoráma, to je zrovna červený ocas znamená panorámata? Jasný. Abych věděl. Jak jinak. Tak pojď na záda, pojď. Toč to pořád, toč. Nakopni ho. Propadne, víš? No. Že nemá rychlost. Takže jdeme do skladek. Kde byl to za půl hlavu věřtěj? Ale když otečí kličkem, tak to furt troubí. Klekso. Já už volám někoho. Do ruky. Oč. No. Doro. Jedlám. Nechcete mi někdo něco? O, jedem, jo? Jeden dole. To je slabé. Startuj. Tam podej to prostě. Dej nech si motor, ten pak dá tě brzdí. Zas klapky, to bylo fantastické. Ser na klapky, neposlouchaj je. Mazlivě klesej, tak. Ups, ups. Odvaž špagát, přivaž se za tu. Tak Lukáš, kopa kavára, díme. To tak rynečně. No. Já Roďku znáš, ne? No. No, Pavla znáš. No, no. No. Mám to zamotat? Jo. Vemenu taky? Čeho? Betu. No, já babička, to vezmu babička za Šínková sebe a ještě toho rodila toho 2 dní před svatbou. Hoši, nechcou rejpat, všechno se natáčí, všechno bude na internetu. A jejda. Teď nefouká, dáme to víc po dráze. Tam trošku hečmo, jo? Myslím. No, víc jako na Mikulov. Tak, go! Nevím, co je to hečmo, ale já bych šel tak trošku čuráčkem, tak. Tak, to. Kde jsi? Počkej, ještě jsem tady. Můžete? Nemáš na kopnuté? Páčkuje ti to? Něco to dělá. Nebojte se, my se taky nebojíme, tak jako já. Vždy. Yeah.
Teď už jo. Musíme nahoru. Jaké nízký prostě něco přihodilo. Chce se odepnout. No já jsem se určitě odepnul. Ale jako funguje to? Je to vidět, že to chce jenom pevné. Je to takové realističtější. S těma čudákama přemotorováním a to není takové ono. To je pravda. Že je to lepší ono? Jako ten, že jak čert, než se odlepí člověče. No, ale tak to je i vyskutečnost. Má co dělat. Oba vyhráli první. Na vrtule je na tuhle baterku asi... A chci vidět mazlivé přistání. Tak špagátky, odhoď špagát. Plné klapky, 50 metrů z hory. Co to dělá? To je super, je špagát nebo tloma. Tlačky špagát. No něco to bude. Větr. Že se to chová úplně... Tak ty ho táneš trávě, no tak... No počkej. Jurine, a ty nemáš vrtuli, tam je teďka 10 na 6, nějakou jemně menší. Mám. Že to vítá celou ruku, já nevím, jestli vyše se. To je třeba ne. Teď, když už to funguje. Říkáme to jako vlastně. Já bych nezmenšoval ten výkon, on je tam fakt tak jak realistický. Teď, když už víme, že to funguje, tak bych... No proč jsme teda houpali? Myslíš, že jsem chtěla mám odstoupal nebo co? No určitě. Musíte držet v horizontálním letu, než se to rozletí, a pak jemnou táhlou zatáčku. Jenomže my jsme... Jo, zkusím. Jenomže my jsme klesali, stoupali plus minus 30 metrů. Takhle s větrem zarek ten větron tě jako líbí dohání. Ty vole, mě se tam nechce, Kamí. Kamí, co děláš? Chceš se jít proběhnout? Pravo je kopru. Jo, prosím. Takové nebo takové. Tady se dívej teďka. Bude mazlivé? Jasně. Zaháknem to za letu? Jasně. Pojď. Jsi nalítával. No to je ono. Skoro. Je špagát tě stáhne, Jaro. Tukáš? Pět a půl, anebo čistých. Jako zase by to ale líp točilo. 9 na 4,5, toto bude pomalej žarych, ale je víc to potáhne. Ale tato bude mít točit, ale já si myslím, že tak bude mít lepší. Zkus to nebo tu. Já bych to asi moc neřešil. Ta má podle mě dost jako odběr. No to jo, ale tak se ten výkon je tam potřeba trošku. Ty nepotřebuješ ani tak rychlost, ty potřebuješ, aby to táhlo, spolehlivě. No dobrý, takže víš co, teďka to tam jde, necháme, když tady se to zkusíme. Ale to jde levo. Budeme zkusit doleva, jo? Já jsem ten. Víš to? Tam to byla moc malá. Neboj, to nemá vrtu. Jo, to je asi 15. Ona pak chytala na 15, že jsem to to urazilo, ne, to otočilo, pak jsem. Já bych se možná nebál to dát kolmo po dráze. Jo, to bylo dobře, to už... Kam jí teď? Jak jsem to dělala? Ještě leď. Kamilko. To musí syčet ve větru. Lítej. Na pružbo.
Já nechci machrovat. Kamča má tu moju čepičku krásnou. Já jsem si ho přivlastnila. To jste mi vyfoukli. Komu? No kdo ukecal cenu vlastně. Na půl sta? A pak jste mě uzebrali. Jo, víš, jak to zaháknu. 5 sekund stačí. Ano. Vysun to. Vysun to. Vysunu, jo. Vysunul jsem. Už mi trčí. Aha, takže pan Kud má i zpátečku, jak tady. Zasuň. Jasně. Zasunu to. Drží. Vyzkoušej. Aj. Vole, vyzkoušej, ne, urví to. Počkal, to bylo co? No tak to je dimenzovaný. Tady tam jenom tak jako lehce, já myslím. No jasně, to je právě proto, aby když se škubne, tak aby neodletěla i čumák. Zasuň. A jo, jasně. Takže možná jsme škubli teďka. No určitě jsme škubli. No dívej, jak budeš v luftu? Tak křikni, já na tebe nevidím. Jo. Protože já se zkusím taky odlepit. Tím pádem je šance, že se jakoby... Neprohneme. Neprohneme. Jo, neprověsíme. Můžeme to zkusit. Jedu, jo? No. To si vyberu. To bude drahý. Že toto je takové... Dobrý den. Dobrý den. Ale teď by to nestoupat, čo? No dobře, ale to musíte stoupat se mnou zároveň. To nejde tak. Honem na zem a ještě jednou. To jistě. Musíte na menší výkon. To ne, to ne. Ale chce na menší. Ten větroňo. Kubi, ne. Co je? Neboj. Sem, pojď. Neboj, to bude. Kudi, pojď na vince. To bylo dobré. Zavaď ho! Zaletu, Jardo, jo? Jasný. Nízký průlet. No pojď, ať je tvůj! Jeďte s tím do rytí. Bacha na ruky, ať to tam bude úze a vůrve odsas. Můj, ty za mnou nechoď. Bo, to lepší startuje s tím kolečkem funkční. No, je to takový takovější. Stejně je tam úplně nahoru. Jseš ready? Říkám, větroňář je debil a dělá výsledný předletový přípravy, takže... Jsem jel? Já jsem, ale ta vlečná se mi zdá, že je nějak divně nasměrovala. No. Tak jedem, jo? Něco nemám! Jardo, co jsi nechal na zemi? Něco... Ven to plynule podráze a... Lukáš, kupí špagátek. Zaháknem. A že jsi to hned poznal? No jo, to jsou jak z praku. Jak to čapne,
Jaro, musíš dělat bumpu. Čeho? Bumpu. Jedna upadla, víš? A... Chceš? Kolik? Ne, rozumíš, já, když jsi pověšený, tak prostě to se řídí hrozně blbě. Jako? Já si myslím, že to je tím, že prostě to je za ten ocas, to má být v těžišti. To je blbost. Jo? To je jako, já nevím, no, říkám, já bych to máš zkušel. omezené řízení, když ti visí na ocase. No, tak nereaguješ. Juro, ještě jednou bys to mohl zopakovat. On tě neslyšel. Kdy má omezené řízení? Když mu visí na ocasy. Děkuji. Já jsem chtěl trošku... No, ty chceš jako ano, páčkovat a ono tě nejde. To má být jako přijíždí. No ty chceš pohodit, ale já nevím, co s baterkama, člověče. Ne. Nevýzdalo to ještě, ne? Ne. Ne, dobré. Nic jsme neslyšeli, neboj, my bychom ti řekli. Ty baterky se ti dobily za letu. Můžeš stouvat. Trošku srovnej. Dobrý. Zahoď to. Mám to zahodit? A teď za ním utíkej a drž mu křídílka rovně. No to si tak dělal. No ukáž. Jdu jo? Můžem. To bylo dobrý, Jiříku. Řízení letového provozu. Ano. Tak, balíme! Jara ještě poletí, já to dělám. Teď je můžeš dráždit, teď jsem zapl kameru. Na koule. Nechoď, neutíkej z babělče, vrať se. Pojď zpátky, nekaž mi film. Hej, to je zima jak píča, jsi to kod. Rovně musíš. Za Jurama! Hovno. Urveš si vrtule. Tam to je úzký. Půjdu za tebou po přeletu, jo? Paráda. Tomu
Tomu se říká pletací stroj do pleta. Dobrý, je tam. Asi nás kdyby viděli něco. Otakár Šafek by se z nás tak netrup.